Haló? Je tam někdo? Haló, kdo to byl? Kdo to travuje? Ahoj, to jste vy? No pojďte dál, pojďte se podívat na moje studio tour. Jak to tady u mě vypadá? Pojďte dál, no pojďte. Já vás tady vítám vás ze sebe ve studiu a teď si ho budeme tady projít, ukázat. Tak jo, já vás teda vítám ve svém studiu nebo ve své pracovně. Ještě tomu oficiálně nějak neříkám, nebo převážně tomu říkám pracovna, protože tady pracuju, hraju s kamarády hry a vystavuju tady své věci, které mám rád. Je to vlastně moje záliba a zároveň můj koníček, což je strašně super. A je to vlastně takový můj dětský splněný sen, protože strašně moc jsem si vždycky přál mít svoji vlastní místnost, kde tady tyhle věci můžu mít, vystavovat a dělat. A vlastně díky tomu je to asi i začíná bavit, tvořit nějaký obsah, nějakou tvorbu, takže díky tomu tady nejspíš budou vznikat videa, nebo ne, asi, ale určitě tady budou vznikat videa, protože mě to strašně moc baví a chtěl bych se naučit dělat nové věci a prostě takhle. Takže já vás tady provedu, chci vám tady ukázat, jak to tady u mě vypadá a tím bych vlastně chtěl zahájit svoji tvorbu na YouTube a uvidíme, co bude dál, kdy bude další videjko a co vůbec tady vymyslím. Určitě tady do budoucna to budeme vylepšovat, nebo já to budu vylepšovat s váma, protože vám ten obsah budu chtít ukazovat, nebo vlastně ne ukazovat, ale informovat o novinkách, co tady mám. Myslím si, že vás to mohlo bavit. Mě to hlavně baví a možná díky tomu i někomu pomůžu s něčím, nebo vlastně mu ukážu něco nového a můžu někomu dát nějakou inspiraci nebo nějaký dobrý nápad. A já to ale budu zdržovat, vezmu vás tady, provedu vás tady, co tady vůbec mám a co tady vůbec dělám. A myslím si, že to bude super, takže se můžeme na to vrhnout a uvidíte si video, dejte si něco k tomu dobrého, něco k dobrému jídlu a pití, tak pojďte. Tak jo, první věcí, co vám ukážu, tak jsou tady tyhle dva plakáty od Automobilist, protože ta stěna byla prázdná, nevěděl jsem, co tady dát a hlavně ještě furt je tady mizerná akristika, trošku to tomu pomohlo a do budoucna tady určitě i chci trošku dát piny, hlavně na strop, protože se to strašně moc odráží. Ale zatím jsem tady dočasně tady dal tyhle pěkné obrazy nebo plakáty. Tenhle je vlastně Max Verstappen ve svém Red Bullu. Je to speciální polep nebo livery pro GP Turecka. A vlastně bylo to pro původně Japonsko, ale kvůli covidu v roce 2021 se vlastně neuskutečnila velká cena Japonska a proto se tady ten závod odjel v Turecku, kde měli takové Red Bully speciální bílé zbarvení. Dokonce i tamhle mám svůj model, takže když tak si vzpomenu, tak vám i ten model ukážu. A můžeme se přesunout na další plakát. Tohle to vlastně je speciální zbarvení pro McLareny v Monaku, taky ze sezóny 21. A přemýšlel jsem vůbec, jaké plakáty tady dám. Původně jsem tady chtěl nějaký i starší, nějaký třeba monopost, třeba Tyrrell P34 šestikolový, mám tady i fotku, ať víte, jak vypadá, kdo neví. A chtěl jsem tady původně něco takového staršího, ale rozhodoval jsem si mezi spoustu plakáty, které se tady dát, protože nejsou úplně nejlevnější. Takže jsem přemýšlel, jaký se tady vůbec dám, tak jsem se ptal svých kamarádů, svých známých a co se jim hodně líbilo, nebo anketa, která byla, tak nejvíce se jim líbily tady tyhle dva, a proto jsem se rozhodl si je pořídit. Takže tak. Dále tady mám svoji prosklenou vitrínku, za kterou jsem strašně moc rád a jako fakt jsem s ní spokojený. A vždycky jsem takovou nějakou vitrínku prosklenou chtěl jsem původně vyšší, ale ty jsou strašně drahé a blbě se schání. Takže jsem si pořídil tu menší a jsem s ní spokojený. Mám tady vystavené svoje Funko Pop figurky. Mám tady vlastně všechny, nebo všechny ne, ještě jsou dvě nové, které jsou tamhle v krabici. A bude z nich určitě videjko, takže si je ukážeme. Sice je tady trošku tma, ale mám tady úplně prvního Lewise Hamiltona a vlastně poslední, co byl, tak byl tady Lewis Hamilton z roku 2014 ze sezóny. Taky tady mám vlastně svůj, můžeme tady otevřít, nejdražší model ve sbírce, což je SM23 od Ferrari. Je to od firmy Luxmark a zatím jsem si dal tady. No a ti, co si všimli, tak určitě si říkají, kde mám číslo 7 figurky. No ty jsem musel dát tady, protože to jsou tady tyhle, to vlastně Red Bull, tady ten větší, kde je speciální zbarvení z Miami ze sezóny 23, pokud se nepletu. A je tam vlastně Sergio Perez a Max Verstappen. A dal jsem to tady na políčku, protože jsem měl prázdnou. Sice by se asi možná ty figurky tady vešly do toho, ale říkal jsem si, zatím je dám tam. A uvidím, jestli je do budoucna přesunu. Asi nejspíš jo, protože tady bude něco možná jiného. Tady je moje druhá police,
kde jsem si zatím vystavil tašku Formule 1 Store, kterou mám vlastně z Maďarska. Byla to vlastně moje první velká cena, kde jsem vůbec byl v Maďarsku a koupil jsem si tam nějaký suvenýr, takže jsem si ji dovezl a byla ta polička prázdná, tak jsem si řekl, hele, pojď tady něco Jirko dát, protože bylo to prázdné a vypadalo to strašně divně. Takže dočasně jsem tady dal tu tašku a určitě do budoucna taky tam něco bude, nějaký model nebo něco spojené s Formulí 1. A tady je moje skvělé křeslo, v kterém rád sedím, rád tady chillu, kde mi napadají nápady, jako třeba tady tohle video. Původně jsem tady chtěl pořídit nějakou sedačku, nějakou menší, když přijdou moji přátelé, tak ať můžeme tady posedět, pokecat nebo něco zahrát, ale to by se tady bohužel nevyšlo, tak jsem viděl tady to skvělé křeslo, které tady ladí i k té stěně, nebo k té barvě té stěny. A pořídil jsem si ho tady k tomu i ten stolek, teď si myslím, že vypadá skvěle. Chtěl jsem tady všechno zladit, ať je takové šedo-bílé, a myslím si, že to mě celkem povedlo, vypadá to dobře. Takže tady mě napadají teda nějaké ty nápady, nebo kde chilluju a kde určitě bude i tohle v nějakém pozadí ve videu, protože tady budu točit nějaké určitě videjka. A tady už se tady nachází moje hlavní skříň, kde vystavuju svoje modely. Dneska už tady činí tady ty malinké modely v měřítku 1:43, tak už jí mám 50. Teďka, myslím, po novém roce se hnedka povedlo dosáhnout 50. modelu, čím je tady tenhle Alfa Tauri AT4 a ten 04 se speciálním zbarvením z Las Vegas. Tady to jsou vlastně ty dražší modely, to jsou od firmy Spark. Tady vlastně i ten Red Bull se speciálním zbarvením na tady tom plakátě. Kdybyste chtěli nějaké další video nebo moje video přímo o těchto modelech, tak určitě můžeme nějaké natočit zvlášť a můžeme se dopodrobna o tom pobavit. Tady jsou potom ještě ty levnější modely, které jsou z časopisu. Já je sice z časopisu nemám, mám už delší dobu, ale vím, že teďka vychází nějaký časopis, kde tady ty modely jsou a myslím si, že tu cenu vypadají relativně dobře. To je slovo. Pak tady máme ještě nějakého časopisu, kde byly Ferrari a One Wall, myslím, že tak se teda jmenuje, už si nevzpomínám. Takže tady mám tyhle modelky, ale ještě jsem bohužel ani nesehnal žádné plexisklo, takže jsem je nechal tady jenom přikryté v těch blistrech, ať se ani nepráší. Zde máme Lego Speed Champion, které vyšlo tady vlastně první, co vyšlo, tak byl ten McLaren a pak vyšly tady Aston Martiny, ten safety car. K tomu tady jsem si pořídil McLaren MP4/4, který je můj nejoblíbenější, je to z roku 88, který pilotoval Ayrton Senna, tady je jeho minifigurka. Potom tady vlastně, to bych zapomněl, tak jsou tady ty nejhlavnější od Lega Technik, tak je vlastně Mercedes a McLaren. Letos bude vycházet i Red Bull a Ferrari, tak uvidíme, jestli si je pořídím, ale jestli se pořídím, tak už takhle budu se dát takhle na zeď, protože je nebude mít, nebo nebude ani místo někam dát. Pak tady jsou modely od Mini Champs, tohle je vlastně jinak mimochodem můj první Haas ve sbírce, který mám. A tady tohle je limitovaná edice, myslím 12 kusů na počest, nebo 20 let Michaela Schumachera, takže vlastně první monopost, který pilotoval, což je Jordan 191 z roku 91 a o 20 let později vlastně Mercedes z roku 2011. Dále tady mám svoje kšiltovky, které jsem si teda koupil, jak jsem říkal, v Maďarsku na své velké první ceně, kde jsem byl na Hungaroringu, tak jsem si koupil tady ty kšiltovky, nebo jednu kšiltovku, druhá od přítelkyně. Ona mi jsem dala, abych se tady vystavil, protože se mi tady hodí. Sice musím teda říct, že byly trošku dražší, ale myslím si, že člověk si chce udělat nějakou radost, dovést nějaký suvenýr přímo z toho okruhu, tak je schopen obětovat, nebo je schopen dát ty peníze za to. Sice na e-shopu to bylo o hodně levnější, o pár stovek, ale chce si udělat tu radost a něco si dovést. Dále tady máme kelímky. Tohle jsou vlastně 2 kelímky z Hungaroringu. Myslím, že tam zrovna ten víkend jí bylo 5 druhů nebo kolik. A tyhle si tam vlastně v tom jsme podávali nápoje, jak pivo, tak nějaké limonády. A musím říct, že ty limonády byly fakt dobré. A potom tady mám vlastně 2 z Red Bull Showrun z Prahy, vlastně Red Bull kelímky. Tady mám své knížky, které se týkají Formule 1. Jsou to snad vlastně jediné knížky, které mě i bavily. Nebo jako bylo spoustu knížek, které mě bavilo, ale jsou to knížky, které jsem fakt dočetl od začátku do konce. Nebavíme se o povinné četbě v maturitě, to bylo něco trošku jiného. A jinak ta knížka, musím říct, je super. Nachází se zde vlastně ty nejslavnější nebo nejznámější monoposty Formule 1 a díky tomu mi vlastně ta kniha, kterou jsem dostal,
k Vánocům, tak mě vlastně přivedla, už mám s tím 3 roky, a dovedla mě vlastně ke sbírání tady z těch malinkých modelů. A díky tomu vlastně byl i tady ten první McLaren MP4 4, který byl můj první v mojí sbírce. A pak tady mám svůj volant, který jsem tady zatím hodil takhle do rohu, protože jsem nevěděl, kam ho dát v tom videu, normálně ho tady na stole, protože dost často na něm hraju. Ale zatím jsem ho hodil tam a zatím jeho místo tam, takže, nebo položil jsem ho tam. A je to jinak volant Logitech G29. Dále se můžeme přesunout na věci, kterými se chlubím, nebo věci, které se chlubím, které jsem si sám vytvořil. Jsou určitě na 3 tiskárny a jsou to tady tyhle pneumatiky pro moje kaktusy. Ten nápad mě napadl tady v tom křesle a napadlo mi to tak, že jsem vlastně dostal od známé 3 kaktusy a měli barvu červený, žlutý a zelený a jsem si říkal, jo, to jsou barvy pneumatik, pideli. A napadlo prostě udělat něco takového, ty květináče trošku poměnit, sice ten květináč jeden byl zelený, ale ten jsem přestříkal na bílo, na hardy a ten květináč jsem teda přestříkal a udělal jsem si tady takovéhle pěkné pneumatiky a myslím si, že to fakt vypadá dobře a všichni, kdo tady přijde, tak říká, že to je skvělý nápad a že to fakt vypadá hodně skvěle. A tady se asi teda přesouváme k tomu nejhlavnějšímu, kde je vlastně moje hlavní pracovní plocha, kde hraju hry a chci začít tvořit teda ten obsah, tady ty videa. A zatím jsem s tím spokojený, jak to vypadá. Sice tady nemám druhý monitor, měl jsem ho tady, ale ten byl takový stříbrný nebo šedý a nevypadalo to moc pěkně. Hazel takový divný kontrast a do budoucna tady určitě pořídím nový monitor, protože teď už jsem to vlastně nakousl, tak vám to řeknu, protože občas streamuju na Twitchi a budete to mít do popisku, tak tam ještě můžete začít sledovat, to jste na Instagram, aby vám něco neuniklo, takže dorožte klidně na nějaký stream na můj Twitch a začneme ho klidně followovat, ať vám neunikne třeba nějaký stream, dost často tam hrajeme s kamarády, je to sranda, můžete se i k nám přidat, když budeme hrát nějakou takovou hru a zároveň teda Instagram, kde bych vás asi chtěl informovat o nějakých novinkách, třeba o vydání videa nebo o tom, že zrovna streamu, protože Instagram je taková nejrychlejší předávání informací. Dneska už má každý Instagram a myslím si, že ho dost lidí používá. Tady mám asi nový mikrofon, který mi dneska přišel, před chvilkou jsem ho vyzvedl a ten jsem si právě pořídil kvůli tomu streamování. Tady jsem si hodil akustické peny, které byste sice hodili i na ten strop, protože mi to hází fakt šílenou ozvěnu. To můžete i v tom videu slyšet, ale do budoucna to teda určitě zlepším a bude to, doufám, teda lepší. A tady ty akustické peny zatím teda plní takový, bych řekl, jako pomohlo to té akustice, ale spíš to plní takový designový prvek a vypadá to dobře. Myslím si, že se mi to povedlo takhle pěkně vyřezat. Jinak je to to se nepůjde vidět, je to na tenké desce, kterou jsem nastříkal na černo, vyřezal a nalepil jsem akustické peny, takže tak. A malem bych zapomněl, teďka vlastně mám tady zvedací stůl, který bych doporučil všem lidem, kteří jsou vyšší, nebo tak jako já, a i klidně menším, protože já mám skoro 2 metry a když pracuji nebo když hraju, tak u klasického stolu musím říct, že teda bolí dost často záda, protože se si prostě nemohu nastavit ten stůl do takové úrovně a díky tomu to měním, je to mnohem pohodlnější a je to hlavně zdravější, nebo při práci u toho můžete stát a je to fakt paráda. Takže určitě doporučuji zvedací stoly, jsou skvělá věc. A teďka mám spadl telefon. No a tady se dostáváme a přesouváme k mojí poslední polici. A tady můžete vidět logo Alfatory, které jsem taky tiskl na 3 tiskárně, dokonce i svítí. A teďka mě nemám baterku, takže vám ho bohužel nerozsvítím. Tady potom máme krabicové vydání, krabicové verze formulí, nebo jako hry Formule 1 nebo simulátoru. A je tady vlastně CDčková verze, nebo krabicová verze z roku 2020, 21, 22, 23 a 24 bohužel není, protože to už byly ty elektronické licence a vlastně už nebyly potom vydané. Takže takhle. Tady se pak dostáváme taky vlastně jenom takovému většímu projektu, který jsem dělal na 3 tiskárně. Tohle krabička sloužila na převoz modelů. Sice jsem vleze jenom jeden model, ale když jsem si koupil třeba nějaký nový, tak jsem ho rozbalil a převážel jsem to tady v této krabičce, nebo když jsem nějaký dostal, tak jsem převážel v této krabičce. Sice nevím, co se tam teďka nachází. Jo, už jenom výplň na převoz. A musím říct, že se mi teda povedla, a i tam je vlastně gumový filament, z kterého jsem tiskl poprvé, tam také těsnění. Takže vypadá to fakt pěkně. A máme teďka tady tak vystavenou. Pak tady mám takovou polici Ferrari, kde jsem si dal parfém a tady ty formule takové ovládání,
kde vlastně to jsou monoposty z roku 2020, 1000. závod Ferrari a i speciální zbarvení. No a dále tady pak model ještě Red Bull RB15. No a tady se dostáváme k poslednímu mému takovému koutku, který je můj kreativní, můj tvořivý koutek, na kterém mám 3D tiskárnu, nebo ve kterém mám 3D tiskárnu. A musím říct, že jsem s ní spokojený, je to teda konkrétně Bambula A1 v kombo verzi tady s tím AMSkem a jsem fakt s ní spokojený. Takže můžu vřele doporučit a mají i moji známí, moji kolegové a taky jsou s ní spokojení a užívají mnohem delší dobu. Takže myslím si, že fakt skvělá tiskárna za skvělé peníze. No a jinak jsem tady tu tiskárnu přemýšlel na nějakou skřínku nebo jaký stolek to dám. Nakonec jsem pořídil takovouhle skřínku, jak mám vlastně tady tuhle 4x4, které jsem dal 2x2. Akorát byl trošku problém, protože ta 3D tiskárna tiskne rychle a má docela velké vibrace, takže strašně moc vibrovala. Tak jsem to vlastně vyřešil tady takovými elkama, které jsem si nechal posvařovat. Můžete si všimnout, že to je daleko od stěny, protože je vlastně úzká ta skřínka a má tady ty motory, tady ty osy, takže musí být trošku dál. A je vlastně zpevněna, vystužena tady těma elkama, ukotvena ke zdi a musím říct, že to teda funguje. Ještě tady jsou potom takové Ačka, které jsem si nadizajnoval a vytiskl. A ty vlastně taky tomu pomáhají, aby se tak nevykládá. Musím říct, že to teda funguje. Takže asi tak. Takže tohle by bylo všechno k mému takovému tvořivému, mému kreativnímu koutku, protože říkám, 3D mě strašně začal bavit. Myslím si, že to má i budoucnost. Takže proto mám tady takový svůj tvořivý koutek. Tak jo, já doufám, že se vám tady u mě v pracovně nebo v mém studiu líbilo. Pokud ano, tak mi tady zanechte like, popřípadě i odběr. Napište mi klidně nějaký krásný komentář, já si rád přečtěrovám na něj odpovím. Klidně se mi i v těch komentářích na něco zeptejte, kdybyste chtěli něco vědět, nějakou zajímavost nebo cokoliv tady, co se vám líbilo, tak klidně můžete mi napsat. Kdybyste i chtěli třeba nějaké videjko konkrétně s nějakou věcí, o které si můžeme něco říct, tak neváhejte, klidně napište, já to pro vás rád udělám, protože mě to baví a zároveň si myslím, že mi to může i posunout dál. Celkově tvorba videí, tak si myslím, že se mi zlepší moje slovní zásoba, taky moje nervozita, moje drama trošku odpadne, protože říkám, tohle video po delší době, takže trošku a jsem takový nervózní, nebo byl jsem takový nervózní, teď už jsem se trošku jako uvolnil a myslím si, že postupem času, když bude víc a víc videí, tak to bude mnohem lepší a myslím si, že se zdokonalím. Takže pokud se vám fakt líbilo, zanechte tady like a brzy u dalšího videa. Tak jo, ahoj!